Klára mi stačila všecko říct. Kdybyste nebyla žena, zabil bych vás. Řeknu to u soudu. A když budete mít štěstí, tak zjistí, že jste duševně chorá. Jenom tak se můžete zachránit. Blázinci. Kdybyste byla voják, tak vám nechám svoji pistoli. Ale na to jste zřejmě příliš zbabělá. Táhněte. Pozbírejte mi ty perly, roztrhly se mi. Kam jste zahrabali kočku? Nevím, asi ji správce vyhodil na smetiště.